touha po lásce. Zítra jede Evžen na chatu s Romanem, tak... Nenávist. Chce to akci, Bogane. Musíme jim něco províst. Ztracené iluze. Pracuji celý požaduje být. Bávám se, že to dnes večer nevyřešíme tady na schodech. Ty si o mě taky myslíš, že jsem idiot? Jsi jediný šťastný člověk, který ho znám. Ale já s tebou nemám nic společného. Kolotoč lidského života? Nemám zájem. V adaptaci slavného románu Vypadni! Milenci a vrazi. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.